Předposlední víkend v květnu jsem přijel do Rakovníka, abych se společně s kamarádem Petrem opět zúčastnil závodu Rakovnická 60. Každý účastník má na výběr z několika tras, které se liší podle způsobu zdolání a vzdálenosti. Po zaplacení dobrovolného startovného je možné závod absolvovat chodecky, běžecky, na kole nebo to zkombinovat. Protože jsem s Petrem neměl v plánu závodit, ale pouze se proběhnout a navštívit ty nejzajímavější místa okolo trasy, vybrali jsme si nejkratší běžeckou variantu R40, která má opožděný i posunutý start. V 9 hodin ráno u zříceniny hradu Krakovec. Minulý rok jsme startovali už po 6. hodině ráno přímo z Rakovníka. Protože ale na těchto úvodních 20 kilometrech není kromě rozhledny na Senecké hoře s první kontrolou a občerstovačkou nic zajímavého, letos jsme se rozhodli začít až od hradu Krakovec a trasu si naopak prodloužit později. Hned po startu nás dole pod hradem čeká turistická cesta značená červenou a žlutou značkou. Společně s dalšími stovkami závodníků se budeme 12 km pohybovat údolím kolem Šípského potoka a Javornice. Většina trasy vede po krásně rozkvetlých lučních cestách, kde je možné běžet rychleji. Častokrát se ale musíme pohybovat i po náročných stezkách vedoucích v prudkých stráních nad břehem potoka, kde překonáváme různé nástrahy terénu a překážky. Cesta vede po obou březích potoka Javornice, takže každou chvíli nás čeká vyšlapaná cestička plná kopřiv, za kterou následuje lávka nebo spíše kmen, po kterém se dostáváme na druhou stranu. A netrvá to dlouho, situace se opakuje a opět střídáme břehy. Většina závodníků pečlivě vybírá boty, které si na závod vezme. Nikdo takové starosti nemá vůbec. Po krátkém odbočení ze žluté turistické značky jsme oběhli Čertový kopec a dostáváme se tak na první kontrolu umístěnou v prudké stráně Borového lesa. Kontroly jsou pro pořadatele nejjednodušší možností, jak bez GPS sledování ověřit, že závodník opravdu proběhl celou vyznačenou trasu. Od kontroly následuje jeden z nejprudších úseků na trati. Po prašné a kamenité cestě zbíháme mezi borovicemi zpátky dolů do údolí. Ačkoliv pro někoho může být tento typ cest náročný, pro mě jsou to naopak nejlepší části, kde jsem ve svém živlu. Po seběhnutí na dno údolí následuje kamenitá cesta přímo po břehu potoka Javornice. Pro mě je to opět úžasný úsek, mnohem lepší než běhat roviny někde po loukách. Skákání po kamenech ovšem vyžaduje zkušenosti a neustálé soustředění, stačí totiž jediný špatný krok a může to skončit úrazem, jak už jsem se sám párkrát přesvědčil. Celý tento úsek od hradu Krakovec okolo potoka Javornice má jednu velkou výhodu. Je společný pro všechny kategorie, takže se tu neustále potkáváme s ostatními závodníky. A protože se často zdržujeme dokumentování, po kterém vždy naopak zrychlujeme, některé účastníky potkáváme opakovaně. Vlastně nejen účastníky, ale také jejich čtyřnohý doprovod, který si to užívá stejně jako my.
Po 13 kilometrech jsme vyběhli z lesa přímo u soutoku s řekou Berounka, kde se nachází další kontrola a první občerstvovačka. Trochu si odpočineme, něco sníme, ale hlavně se pořádně napijeme, protože se blíží poledne a s tím spojené vyšší teploty. Po vyběhnutí do dalšího úseku téměř nikoho nepotkáváme, protože občerstvačka byla na velmi dlouhou dobu poslední společné místo pro všechny kategorie. Opustili jsme nejkratší trasu R40, která pokračuje dál po proudu Berounky a naopak se vydáváme proti jejímu proudu po nejdelší trase R100. Nad Berounkou jsme se připojili na červenou turistickou značku, po které probíháme přes obec Zvíkovec, která je od startu na hradě Krakovec první obcí na trase. Další úsek je pro nás mírně krizový, protože musíme několik kilometrů stoupat nezalesněnou polní cestou po úbočí kopce Hamous, kde se dostavují již dříve zmiňované nepříjemně vysoké teploty. Za obcí Chlum zbíháme lesní cestičkou k prvnímu vyhlídkovému místu, když tedy nepočítáme rozhlednu na Senecké hoře hned nad Rakovníkem. V závodě je vyhlídek ještě více, ovšem všechny jsou dostupné pouze na nejdelší běžecké trase R100. Vyhlídka na plaze se nachází na úbočí kopce v Národní přírodní rezervaci Chlumská stráň a z jejího okraje je krásný panoramatický výhled západním směrem do údolí řeky Berounka. Protože vyhlídka je na konci turistické cesty značena červenou značkou, po sebrání závodní kontroly se musíme po stejné cestě vrátit zpátky nahoru do obce Chlum. Po pár kilometrech se cesta otočila a my opět zbíháme stále Národní přírodní rezervaci Chlumská stráň prudkou stezkou dolů po úbočí kopce Lejsku v Hřeben. Dole u Berounky jsme se dostali k jezu Lejskův mlýn, od kterého máme výhled zpátky na celou Národní přírodní rezervaci Chlumská stráň. Zároveň jsme dorazili k další kontrole s občerstovačkou v taverně na Prachárně, kde si kromě pití dáváme i polévku a chvíli si povídáme s Olafem Čihákem, který pravidelně pomáhá s organizací závodu. Po krátkém odpočinku a doplnění sil jsme opustili Berounku a stoupáme po zelené značce úzkou roklí proti proudu potoka Radubice, kde musíme překonávat různé překážky, většinou v podobě popadaných stromů. Po vystoupání z rokle jsme nahoře proběhli obcí Prašný újezd, za kterou následuje několikakilometrový úsek po silnici. Po delší době jsme také potkali jiného závodníka, se kterým nějakou chvíli putujeme společně, abychom si mohli popovídat. Za nedalekou obcí Mlečice opouštíme silnici a opět běháme do terénu, kde musíme překonat menší, ale o to více zarostlé údolí Bejvanovského potoka. Na druhé straně údolí se po pár kilometrech dostáváme na vrchol kopce, kde uprostřed lesa stojí kaple svatého Vojtěcha. A hned u ní se nachází další kontroly občerstvovačka, kde doplníme energii. Po seběhnutí do vedlejšího údolí jsme za obcí Třebnuška odbočili na modrou turistickou značku a několik dlouhých kilometrů pokračujeme po proudu z Bírošského potoka, kde se připojíme zpátky na kratší trasu R60. Cesta nás střídavě vede po silnici i terénem kolem téměř desítky různých mlýnů.
Když se za Podmokelským mlýnem dostaneme do přírodní rezervace Jezírka, krajina začne být mnohem zajímavější. Klikatící se stezka nás vede po různých lávkách z jednoho břehu na druhý a také se začínají objevovat různé překážky. Po dalším kilometru se kolem Zbirošského potoka dostáváme ke Skryskému vodopádu. Přestože se vodopád nachází pouhých 50 metrů od cesty, kvůli členitému terénu je poměrně těžké si ho všimnout. A ještě těžší je nalézt stezku, která k němu vede. Ačkoliv vodopád s výškou pouhých 1,5 metrů není nijak velký, z pohledu průtoku vody patří k Česku těm nejvodnatějším. Jeho mohutnost a atraktivitu subjektivně zvětšuje i skalnaté okolí. K vodopádu vede pouze slepá odbočka, takže je potřeba se vrátit zpátky na turistickou cestu a pod vodopád pokračovat po pěšině ve strmé skále. Součástí skalní soutěsky jsou i Skryská jezírka. Přesto největší, nacházející se přímo pod vodopádem, přebíháme po dlouhé několikadílné lávce. Opustili jsme údolí Zbirošského potoka, vystoupali nahoru na pole a stále po modré turistické značce dobíháme o 17:30 do obce Skrie, kde se nachází další kontrola, ale hlavně občerstvovačka. Za poslední hodiny nám poměrně dost vyhládlo, takže gulášová polévka s chlebem v nás mizí během chvíle. Po doplnění sil opouštíme obec Skrie, opět mimo závodní trať po naučné stezce po stopě Trilobita. Po chvíli tak dobíháme k malé dřevěné vyhlídkové věži, ze které je výhled přes louku na zatím ještě vzdálené Týřovické skály. Za vyhlídkovou věží cesta mizí ve křoví, kde dál pokračuje malou roklí kolem potoka strmě dolů k řece Berounka. Zpátky na závodní trati vedoucí po červené turistické značce zbíháme k dalšímu vyhlídkovému místu. Z úbočí kopce tentokrát výhled do údolí Berounky na zajímavý silniční most, přes který se za chvíli dostaneme na druhou stranu. Hned za mostem se připojíme k nejkratší trase R40 vedoucí od obce Zvíkovec, na které už zůstaneme až do cíle. Po dalších pár kilometrech probíháme pod Týřovickými skalami, nacházejícími se v Národní přírodní rezervaci Týřov. Několik minut tak můžeme přímo z cesty kolem Berounky obdivovat na opačném břehu mohutné skalní útvary, jejichž vrcholy se nacházejí až 200 metrů nad vodní hladinou. Když jsem je minulý rok viděl poprvé, tak mě natolik zaujali, že jsem si následující den musel nahoru vyběhnout. A výhled z prostřední věže opravdu stál za to. Stále podél řeky se blížíme k Čertově skále. Ačkoliv závodní trasa vede kousek od skály nahoru na kopec, samotný vrchol vynechává. Protože se ale jedná o pouhý kilometr navíc tam i zpátky, tak nahoře nad lesem opustíme na chvíli trasu a zaběhneme se tam podívat. Ve 7:45 večer se dostáváme na vrchol Čertovy skály. Z výšky 100 metrů nad vodní hladinou máme krásný panoramatický výhled na obě strany údolí Berounky.
Zároveň mě udivuje, proč je toto místo vynecháno ze závodu, když se doslova běží okolo. Od Čertovy skály se vracíme po stejné cestě zpátky až na okraj lesa k hájovně Křiniště, u které se nachází další kontrola i občerstvovačka. Jako obvykle pořádně doplníme energii a popovídáme si s pořadateli. Při západu slunce zbíháme dolů kopcí Nezabudice, kde nejdelší trasa R100 pokračuje dál kolem Berounky. My jsme ovšem odbočili na nejkratší variantu R40 a stoupáme nahoru k obci Malá Buková. O 9:30 v noci jsme se běhli do obce Pustověty, kde se nachází další kontrola a zároveň poslední občerstvovačka. Naposled se najíme i napijeme a po krátkém odpočinku a protažení se vydáme na závěrečný úsek. Posledních 11 km od obce Pustověty je opět společných pro všechny kategorie. S čelovkou na hlavě probíháme nočním lesem, kde je umístěna ještě jedna kontrola, za kterou nás čeká jen pár kilometrů do města Rakovník. Půl hodiny před půlnocí jsme se dostali do Rakovníka, kde už musíme pouze proběhnout pár ulicemi až do cíle nedaleko náměstí. Ráno jsme vybíhali na variantu R40, která měří 45 km. Teď v cíli za sebou díky vlastní trase máme 77 km. Ačkoliv jsme vůbec nezávodili, i tak jdeme k pořadatelům závod ukončit. Nejpřekvapivější ale je, že i přesto nejsme poslední. Po závodě zůstáváme v cíli, kde se pořádně najíme i napijeme a poté si ještě dlouho povídáme s dalšími závodníky. Po jedné hodině ráno jsme se s ostatními rozloučili a odcházíme k Petrovi domu, kde už si pořádně odpočineme.